Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Krásný, příjemný, dobrý večer, dámy a pánové, vítejte na živém streamu Rádia Svobodný vysílač nebo na mém YouTubeovém kanále youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio, který si prosím přidejte k odběru, abyste nezmeškali žádné z premiér, které pro vás chystáme na Svobodném vysílači. Každopádně, ať jste u premiérového vysílání nebo u záznamového vysílání, to nevadí, každopádně v obou dvou případech nebo všech třech případech vítejte u našich programů. Od mikrofonu vás zdraví Vítek. Jana Lorencová. To jméno bylo v 90. letech pojmem a zůstalo i nadále. Po převratu dokázala naplnit motto, kterým by se měla ta lepší žurnalistika opravdu řídit. Média by měla být hlídacím psem demokracie. Kauza lehkých topných olejů neboli LTO, během níž bylo oficiálně rozkradeno 100 miliard korun, by bez této statečné ženy v médiích neexistovala v takové míře. Cestování po nádražích, sledování cisteren s naftou prohlášené za LTO, desítky schůzek s lidmi, kteří měli k věci co říci, studium zákonů, cenových výměrů a dalších dokumentů, to a mnoho dalšího Lorencová absolvovala během několika let. Sama se několikrát dostala do situace, kdy byla doslova ohrožená na zdraví nebo na životě. Pojďme se podívat do zákulisí, podsvětí a mafie, nemilosrdně trestající ty, kteří se snažili jejich špinavé kšefty rozkrýt a zveřejnit. Jací podnikatelé, advokáti a politici stáli v pozadí a tento obří biznis řídili. Zajišťovali krytí, logistiku a legislativní podporu. A já už tu u nás na Svobodném vysílači vítám novinářku Janu Lorencovou. Paní Lorencová, vítejte u nás. Dobrý večer, přeji vám i posluchačům. Vy jste byla vyznaná prezidentem Milošem Zemanem za vaše celoživotní dílo a špičkovou novinářskou práci, zejména díky mnohaletému sledování tzv. Olejářské mafie, tedy kauzy lehkých topných olejů souhrnem LTO, kromě jiných samozřejmě. Nicméně na této kauze jste pracovala mnoho let. Jak si vysvětlujete skutečnost, že vaše ocenění trvalo tak dlouho? Nejprve Václav Havel, všude kolem samá láska, samá pravda, až jsme se z toho všichni zalikali a pořád nic. Dalších 10 let Václav Klaus, zase nic a teprve až Miloš Zeman, když už si téměř nikdo kauzu LTO nepamatuje, vyrůstá nová generace. Čekalo se, až bude všechno zapomenuté, zametené, nebo proč to vaše ocenění trvalo tak dlouho, jak si to vysvětlujete? To ocenění jsem vlastně dostala až po té, co jsem měla za sebou 4 roky v poslanecké sněmovně. Ono asi není tak úplně obvyklé a možná to ani technicky nejde, aby byl poslanec oceněn. Takže to mělo logiku, že to bylo vlastně až rok na to, co jsem skončila v poslanecké sněmovně. Že se to nestalo za Václava Klause, tomu se moc nedivím. My jsme trošku byli v rozepři, nebo ne, jak to říct, jeho vláda totiž, za jeho vlády, za jeho ministerské činnosti a po té, co byl premiérem, prostě docházelo právě k tomu, co popisují v těch reportážích a v knize Krvavé oleje. To se vlastně na tom podepsala ODS a já jsem o tom hluboce přesvědčená, že v té době byly rozděleny mezi jednotlivé politické strany příjmy do stranických pokladen z některých nepříliš kladně vnímaných veřejností kauz. Ano, to byly ty černé fondy záhadné zahraničních, k těm se taky dostaneme v rámci gradace a vývoje celé této kauzy. Dnes vyrůstá mileniálská generace, která tuto obří mamutí kauzu kolem desítek miliard, které byly ukradené státu díky nedanění tzv. Lehkých topných olejů LTO vůbec nepamatuje. Dnes frčí antibabiš, všechno ostatní je tak nějak zapomenuto. Možná právě antibabiš má překrýt tu pravou mafii vrostlou do současného systému za těch 30 let. My
si v dnešním programu tuto kauzu LTO probereme zevrubně od začátku až do konce. Někteří si jenom osvěží paměť, ale jiní se dokonce dozví spoustu nových informací, které je možná šokují. Ti, kteří speciálně si tuto kauzu nepamatují. Vy jste se začala věnovat kauze lehkých topných olejů zhruba od poloviny roku 1993 a tehdy jste se dostala k informacím o záměně motorové nafty. Měla jste tušení už na samotném začátku té kauzy, že se z toho vyvine tak obří kauza, kolik desítek miliard se tam bude točit? Já jsem předtím už dělala některé takové ty pátrací kauzy, pátrání nějaké po cigaretách, po lihu a podobně. Tak jsem si myslela nejprve, že ze mě ti celníci, od kterých jsem se to dozvěděla, takže mě vlastně chtějí nějak uklidit a, nebo zesměšnit, protože se už na samém začátku mluvilo o desítkách, ne-li o stovkách miliard. Takže já jsem byla spíš šokovaná a přemýšlela jsem, co s tím. Nakonec jsem se vypravila, protože jsem samozřejmě předpokládala, že to celníci oznámí policii, tu neuvěřitelnou kauzu, tak jsem se vypravila na policii, kde jsem, když jsem vycházela ven, tak to asi víte a vědí to zřejmě i posluchači, tak mě srazilo auto a bylo to evidentní reakce, byla to evidentní reakce na to, že jsem tedy 2 hodiny strávila na policii, kde se šeptalo, kde se báli o věci hovořit a při východu z té budovy, tak tam na mě čekalo auto vyloženě, které nastartovalo zároveň, jak já jsem scházela z těch schodů, oni nastartovali a když jsem byla na kraji vozovky, tak mě prostě strhli tím autem, ale celkem bylo jasné, že mě nechtěli zabít. Aha, protože kdyby chtěli, tak na mě najeli čelem, ale ne, aby mě jenom srazili vlastně bokem auta. No je fakt, že mě to poranilo nohu, že jsem ji měla potom asi měsíc v sádře, ale vyvázla jsem jinak bez úhony. Dnes už se to asi nedělá v takové míře, dnes se používají jiné sofistikovanější, ekonomičtější metody, jak zlikvidovat se svého soupeře. V těch 90. letech ještě to byla taková ta syrová doba těch mafiánských skupin. Když jste se ale obeznamovala s těmi informacemi od celníků, kteří vám vysvětlovali podstatu toho podvodu, zkusme si pro ty, kteří už nepamatují, o co v této kauze šlo, vysvětlit její základ ve zjednodušené formě, o co se tam fakticky jednalo tady v rámci kauzy LTO. Jaká byla podstata? Víte, ono to fungovalo řadu let. Já jsem vlastně zdůrazně nebo spočítala zároveň s celníky a zároveň s policisty, že to opravdu to, co šlo prokázat, probíhalo od roku 92, vlastně od rozpadu federace a od nové daňové soustavy do konce roku 95. Ale skutečnost je taková, že za daleko ještě výhodnějších podmínek ze zákona. To běželo už od roku 90 do roku 96, kdy teprve bylo přijato jakési účinnější, podstatně účinnější opatření, podle kterého tedy už nešlo úplně lavinovitě spotřební daň plus DPH plus všechny následující návazné poplatky, aby si strkali do kapsy prostě ti, kteří měli k dispozici tu naftu. Ano, ale jde v podstatě o ten praktický základ, že byly cisterny odstavené na nádražích, ty se potom následně vozily k čerpacím stanicím a tam jsme tu naftu všichni kupovali už zdaněnou. Takže to byla vlastně ta podstata, že vlastně lehké topné oleje nebyly zdaněné na rozdíl od motorové nafty. To byla podstata té kauze. Ano, a k tomu, aby to tak mohlo fungovat, tak byly potřeba bílý koně, že jo? Tam bylo potřeba nasadit někoho, kdo papírově, teď nemyslím, to v těch cisternách bylo pořád jedno a to samé. Ať to šlo z Ukrajiny, ať to šlo od Maďarska nebo ze Slovenska, a nebo ať to šlo z Německa. To bylo v podstatě jedno. V těch cisternách pořád bylo jedno a totéž zboží. To se nijak neupravovalo. Co bylo ale potřeba upravit, tak bylo potřeba upravit tu cestu formální. To znamená ty faktury, aby souhlasili pro ty podnikatele, včetně těch bílých koní, což taky byli podnikatelé svým způsobem, tak aby souhlasili vlastně ty odvody daní s tím, co ten podnikatel právě obchoduje. Takže aby odváděl z toho, co je pojmenované LTO, tak aby se odváděly daně téměř 0,0 nic, jako z LTO. A teprve, když to přišlo k
čerpací stanici, kde jsme to my jako řadoví občané kupovali zdaněné, tak tam z toho byl zákon postavený tak, že to zůstalo v kapsách těch, kteří s tou naftou obchodovali. Nemyslím teď ty čerpadláře, to ne, ale ti, kteří měli tu celou tu kauzu vlastně pod palcem. To znamená, byli tam lidé z Chemapolu, byli tam lidé i z Chemopetrolu, byly tam i některé politické strany, nebo respektive hlavně jedna politická strana zainteresovaná. Celá ta záležitost museli o ní vědět tehdejší ministr financí Kočárník. Ten musel 100% být v obraze naprosto jednoznačně. No, já vás přeruším, paní, těm personálním věcem, abych mu to nerozdrolovali příliš. Těm věcem se dostaneme v rámci jednotlivých kapitol. Já jenom v rámci základu té kauzy, o čem to vlastně bylo. Jaký byl tehdy rozdíl ve výši daně za motorovou naftu a za LTO? Jaký tam byl rozdíl? Za LTO to bylo tak zhruba 3-4 koruny maximálně a za naftu to bylo... To začalo někde na 15 korunách a potom to šlo výš, podle toho, jak se zvyšovala cena nafty, která víme, že raketově potom nahoru. Takže obchodníci z LTO dávali státu méně peněz o tuto částku, ten rozdíl, no, než kdyby byla ta nafta zdaněná jako motorová nafta. Tak, no, já si myslím, že státu nedávali téměř nic, protože to LTO obchodovali právě ti koníci a ti po třech měsících použitelnosti většinou zmizeli někde v propadlišti dějin, pokud teda vůbec přežili, nebo zůstali chudáci někde bez finančních prostředků. Těm koním se vyplácely částky směšné, 10 tisíc, 50, za to, že on na papíře podepsal, že koupil LTO a prodal naftu. Včetně těch dokumentů, to všechno prostě zmizelo. Že? A na těch se stát zahojil potom ve finále v rámci těch soudních procesů. K tomu se dostaneme všemu. Vy jste naznačila, že celý tento několikaletý podvod by se nemohl rozběhnout, pokud by neměl od začátku podporu legislativy. Nebo v legislativě, tak zákonodárnou. Myslíte, že... To, že se nemohly vybírat daně z nafty, která se jednoduše označila jako lehký topný olej, byla náhoda, legislativní zmetek, anebo už předem předpřipravená díra v zákoně, kterou vyrobilo tehdejší ministerstvo financí. K jakým informacím jste se dostávala na tom, řekněme, politickém hřišti nebo kolbišti? Vy jste zmínila ministra financí tehdejšího Ivana Kočárníka, jeho náměstek, ten právě hrál klíčovou roli v těch naftových podvodech. Kdo to byl? To byl Jan Klak, byl jeho náměstek. Ten samozřejmě pod jeho, to byl, myslím, tuším, 43. odbor na ministerstvu financí, to znamená, spadaly pod něho nepřímé daně a do nepřímých daní právě patřily ty pohonné hmoty, PHM. Tam se na tom podepsalo hlavně to ministerstvo financí se vším všudy tedy. I s tím, že tam měli člověka, který pro něho, jak pro ně jakože navrhoval znění zákonů a podle mě jedině na to, aby jedině proto, aby mohli ti šéfové, ti, kteří měli ty příjmy z těch obchodů, tak aby mohli říct, že oni s tím nemají nic společného, že to vlastně připravil pan Denkstein, se jmenoval. Denkstein. To je takové cizí jméno, to byl Čech, předpokládám. Byl to Čech, taky si myslím, že to byl, ano, byl to Čech. Ondřej Denkstein. To znamená, že vy naznačujete, nebo vy jste zdůraznila, že to nešlo ošetřit přece jenom nějakou jednoduchou novelou nebo vyhláškou, ale šlo v podstatě o bludiště zákonů, změť paragrafů, navazující předpisy, novely, aby ten celý mechanismus fungoval. Do přípravy tak gigantické loupeže muselo být vědomě zapojeno přece jen velké množství lidí. Myslíte, že se toto obří loupež připravovala už i před listopadem 89, až tak hluboko ta příprava může sahat? Protože vy jste zmínila, že ty podvody probíhaly už od roku 90. Takže ano, před tím listopadem to samotnou mě by i zajímalo. Tady byla nějaká zelená nafta nebo něco na ten způsob. Už tehdy. Ale vůbec jsem nikde nenarazila na to, že by ta zelená nafta byla prodávaná jako motorová
ta zelená nafta se to jmenovalo, že by to bylo prodávané na čerpacích stanicích jako motorová nafta. Na to jsem nikde nenarazila. Já jsem vlastně se dostala k té informaci, která začíná rokem 90. V roce 90 velmi záhy začaly k nám proudit, tomu se říkalo maďarské cisterny, byly takové červené, já jsem jich viděla tisíce na vlastní oči. Když přijel pan ministr Kočárník tady do Ostravy, tak jsem ho na to upozornila, že teď právě stojí na nádraží 17 cisteren, které vyvezou ze státní pokladny desítky milionů. A pan ministr, to byl rok 92, pan ministr mě ujistil, možná, pardon, omlouvám se, to byl začátek roku 93, tuším. Ano. Pan ministr mě ujistil, že o této formě daňových úniků jsou informováni, je jeho ministerstvo informováno a že připravují opatření. No, jak ta opatření dopadla, to víme, že to... To byla ta daňová soustava. Totiž ministerstvo financí si navíc přisvojilo právo podávat k těmto zákonům vlastní výklady policistům, celníkům, finančním úředníkům. Aha. Navíc se v té době začal používat termín legální daňové úniky. Poslouchejte dobře, milí posluchači, to slyšíte dobře, což je totální antonymum, jak může legálně unikat daně. Takže můžeme říct, že část tehdejšího politického establishmentu vědomě a uměle udržovalo tento kolosální podvod s LTO. Ano, já jsem uveřejněna těch 100 miliard, ale to proto, že na to přišli, to mají spočítané jak celníci, tak policisté. Já osobně jsem hluboce přesvědčena, že šlo nejméně o 200 až 300 miliard. Protože v té sumě, jak 100 miliard, jsou započítané jenom ty 3 roky. A ono to trvalo téměř 6 let. Takže tam ta cifra těch 100 miliard je jen orientační, aby si posluchačům měl představit vlastně, kolik to za ty 3 roky představovalo finančně. To je to, co je zmonitorovaného. V podstatě na veřejnost unikají většinou údaje tak z desetiny nebo ze třetiny maximálně toho, co bylo rozkradeno původně. Ještě bychom mohli zmínit firmu Madokar, protože ta 90. léta byla doba plná paradoxů, plná různých takových, teď už s odstupem času i komických situací. Protože firma Madokar, jejíž právníci a obchodníci se vypravili přímo na tehdejší ministerstvo financí, aby se skutečně dozvěděli, jestli fakt jako když začnou obchodovat s LTO, že stát fakt jako ty daně nebude chtít vybírat. Protože jim to fakt jako bylo divné, co se stalo na tom ministerstvu financí, když tam oni přišli. Co jim řekli na ministerstvu? Oni byli na ministerstvu financí, protože jim připadalo opravdu naprosto absurdní. A každému, kdo by to věděl, tak bude připadat naprosto absurdní, že stát přivírá oko nad tím, že něco se nakoupí v zahraničí, z čeho má být odvedena poměrně vysoká daň. A tu daň, že odpustí tomu, kdo s tím obchoduje a nechá mu ji v kapsách. My jsme platili jako odběratelé daň v domnění, že ji odvádíme státu. Nic jiného člověka nenapadne, že? Když kupuje benzin nebo naftu, tak vás nemůže ani nic jiného napadnout. Dnes, že ta daň opravdu vysoká, dneska to dělá mnohem více peněz, dneska je to pomalu 25 korun, co stát z toho dostává, ale i tenkrát těch 15 korun nebo 16, tak bylo hodně. A to všechno zůstávalo vlastně těm obchodníkům a nikdo mi nemůže vysvětlit, že to vedení státu, to byla tenkrát ODS vedoucí, silou, aha, že nevěděli ti lidé, o co se ve skutečnosti jedná. To přece není možné. To věděl ti, co připravovali ten zákon v tom znění, museli každé slovíčko pilovat, aby to ve výsledku skončilo tak, že to bylo nenapadnutelné. Já když jsem chodila na ministerstvo financí, právě kde jste vzpomněl, kde jsem poprvé slyšela ten protimluv, ty legální daňové úniky, pak byla dokonce doba, kdy jsem měla úplně zakázaný na moje jméno, zakázaný vstup do budovy ministerstva financí. Když jsem tam chodila, tak jsem byla neustále ujišťovaná o tom, že už se něco bude dít, už se něco je připraveno a bude se nějaké omezení konat. No, naposledy to bylo s panem, nebo předposlední rozhovor to byl s náměstkem Klakem,
který přijal to opatření, že vlastně trestaní mohli být jenom ti bílí koně. Ti, kteří z toho neměli nula, nula nic v těch objemech finančních, v jakých se to ty úniky pohybovaly, tak to bylo opravdu nula, nula nic. Navíc někteří skončili v zahraničí, některým bylo vyhrožováno smrtí. Prostě ta skupina těch bílých koní dopadla vlastně nejhůř. Byli nakonec někteří dokonce byli i zavřeni, ale ti, kteří byli na začátku a na konci, zůstali nepotrestáni a zůstali jim ty peníze. A k tomu, jestli se dostaneme, tak budu velice ráda. To totiž, kdyby stát tenkrát měl zájem ty peníze jim zabavit, protože to bylo evidentně loupežné nájezdy do kapes daňových poplatníků. Vytáhnout z nás peníze, spousty peněz, miliardy, a pak je nechat rozplynout v kapsách těch několika vyvolených, kteří se dostali k té informaci, že to lze. A já se ještě vrátím tedy k tomu Madokaru. Oni dopadli tak, že několikrát byli na tom ministerstvu financí, protože se jim to zdálo natolik absurdní. Navíc si tam brali s sebou velmi schopné advokáty, kteří jim taky je varovali a říkali, to přece není možné. Takhle se přece nedá obchodovat. Ten stát za chvíli by přišel na mizinu, kdyby s takovýmto nasazením vlastně jednal. Tak tam jezdili a neustále znovu byli utvrzováni v tom, že opravdu je to tak, že se po nich nebudou ty daně vyžadovat. No tak oni vlastně udělali jenom to, že si mezi sebe jako nakupující a toho konečného obchodníka, tedy toho, co prodává tu naftu, nepostavili bílého koně. Ano, protože oni věděli, že to je legální únik daní v podstatě. Proč by si ty bílé koně stavili? Protože dostali ano. Posvěcené přímo od ministerstva financí, že ano, stát opravdu nebude chtít žádné daně za... Že si to mají nechat. Že si to mohou nechat, ty peníze z lichých topných olejů. Tak proč by tam ty nějaké koně stavili, že jo? V podstatě oni to měli legálně potvrzené. Je to, ta jejich situace je naprosto absurdní. Oni totiž nakonec byli odsouzeni. Já dneska už po těch letech si vám neřeknu, na kolik let, a nevím přesně jak tu genezi, jak to postupovalo. Ano. Ale fakt je, že oni nakonec za to byli odsouzeni. Byla jsem na jednom stánu nebo na dvou stáních v Ústí nad Labem u soudu, kde se to projednávalo. Kde to jsem vyloženě trpěla jako člověk, který do toho vidí, když jsem viděla vlastně ten postoj soudu a to, co následovalo, to znamená odsouzení některých lidí z toho Madokaru. To znamená, naše justice spíše poplatná těm práskaným právníkům, šikovným právníkům, než té světské spravedlnosti, která by opravdu měla ty lidi dostat za mříže. Ty, kteří samozřejmě za to mohli a ty, kteří za to nemohli a kteří to měli posvěcené od ministerstva financí, tak ti v podstatě byli zavření, což je jedna absurdita vršená na druhou. Nicméně, ještě než dokončíme tu politickou část kapitoly našeho vyprávění a dostaneme se potom po písničce k vraždám a dalším věcem ohledně kauzy LTO, protože těch vražd nevyšetřených bylo téměř 20, několik desítek. Tak ještě dokončíme tu politickou část před písničkou. Když hovoříme o části tehdejšího politického establishmentu, měli bychom i zmínit, že v roce 1993 po rozpadu federace byla přijatá nová daňová soustava, kterou připravoval odbor 24, který jste zmínila, spadající pod ministerstvo financí. Kdo konkrétně tuto novou daňovou soustavu připravoval a co bylo jejím cílem, jste vlastně také naznačila nebo řekla, takže klíčová postava Jan Klák, náměstek tehdejšího ministra financí Ivana Kočárníka, ten tedy sliboval, že dojde k pozastavení obřích daňových úniků. Mohly si tehdy kontrolní orgány, to je taky docela zajímavá věc, mohly si tehdy kontrolní orgány, finanční úředníci, celníci a tak dále, předávat mezi sebou informace o těchto obrovských podvodech? To bylo taky ošetřeno správně. Dneska už se na to díváme s úsměvem. Finanční úředníci nebo úředníci finančních úřadů nemohli pustit informaci nikomu, ani policistům, o svých zjištěních, o tom, co, k čemu dospěli, když někdo neodváděl správně daně, měli být pokutováni až 500 000 za v případě, že by se v ním prokázalo, že něco vynesli, tak měli dostat až 500 000
pokutu, což považuji za naprosto absurdní. Ale, jim bylo zakazováno jen si přímo předávat informace mezi sebou. Oni si potom v hospodách a různě u kávy vyměňovali samozřejmě, protože jim to nedalo řada lidí, která to viděla, co se děje, tak to nemohla zkousnout, protože to skutečně bylo tak nepředstavitelné. Pak už to snad věděl kde kdo, že já už jsem v té době dávno točila reportáže, které viděli i ti úředníci, i ti poslanci. Ano. Nejenom diváci, tenkrát to bylo především Klekánice pro Českou televizi. Tenkrát byla Česká televize, měla jinou tvář, než má dnes. To byla Česká televize opravdu česká, ano. Ano, ale já si dovolím přece jenom poznámku, abych nekřivdila těm advokátům od Madokaru. Oni to byli dva advokáti, kteří jednoznačně prokazovali totéž, co jsem tvrdila já, že jde o obří daňový únik. Oni, přestože to může v souvislosti s tím, že hájili tu firmu Madokar, vypadat jinak, opak je pravdou. Oni opravdu tvrdili, je to obrovský podvod na daňové poplatníky. To byli dva advokáti z Děčína. Já jsem jim dodnes vděčná za řadu upřesnění některých věcí, které jsem potřebovala uvěřit. A skutečně můžu říct, že tito dva pánové byli obraze a dělali to, co dělat měli, tak asi. Když jsme se bavili o těch schůzkách, tajných schůzkách po hospodách celníků a finančních úředníků, kteří si mezi sebou v utajení předávali ty informace, aby nebyli postiženi, aby jim to nemohli dokázat a oni by vlastně museli platit 500 000 pokutu. Byla jste i vy třeba přítomná nějakým podobným schůzkám, kde jste si třeba dělala poznámky o nějakých konkrétních cisternách, firmách a tak dále? Už se tomu dneska usmívám. Já jsem je vlastně dávala mnohdy dohromady. Já jsem někdy ty schůzky domlouvala. A pak jsem samozřejmě byla, u většiny z nich jsem byla přítomna. Tak to byla například brněnská hospodářská kriminálka, kterou jsem dala dohromady tady se zdejším finančním úřadem, nebo s některými úředníky zdejšího finančního úřadu. Tenkrát. Abychom tady ukončili tuto politickou kapitolu a přesunuli se na další sekci našeho vyprávění o vraždách. Takže vy tedy tvrdíte, že Jan Klák, tehdejší náměstek ministra financí Ivana Kočárníka, měl vydávat vysvětlivky, že se jednalo o legální biznis. V rámci toho máte třeba kopie prováděcích vyhlášek nebo těch vysvětlivek ministerstva financí podepsaných přímo Janem Klákem, abychom ho nese neobvinovali bez nějakých důkazů. No, to podepisuje vždycky potom ministr, že? Ty návrhy zákonů, které jdou do parlamentu, tak jdou prvně jdou z ruky ministra financí, pak jdou do vlády a poté o nich hlasuje parlament. Takže ministr je tam na všech těch záležitostech podepsaný ministr. Fajn. Jana Lorencová, novinářka, která se v 90. letech minulého století věnovala kauze LTO a tato kauza položila základy pro současný politický systém. Posloucháte Svobodný vysílač, Vítek vás zdraví od mikrofonu, po písničce pokračujeme dále v dalších sekcích této kauze. Hezký večer. Vysíláním Svobodného vysílače nás provází Jana Lorencová, novinářka, špičková novinářka, která se v 90. letech věnovala mimo jiné, kromě jiných kauz, i kauze LTO, tedy lehké topné oleje, kauze, která oficiálně probíhala od roku 1993, ovšem neoficiálně od roku 90 do roku 1996. A my přecházíme do další sekce našeho vyprávění, do další kapitoly ohledně vražd. V rámci této kauzy LTO a loupeži století došlo zhruba ke 20 vražd. Brutalita a násilí se v takových megapodvodech musí zákonitě dříve či později objevit. Někdo se opozdí s platbou, ale ty peníze potřebuje ta skupina k tomu, aby mohli nakupovat další objem komodity a obříkola podvodu se tak mohla roztáčet dál. Téměř žádná vražda v rámci kauzy LTO, to je velmi unikátní, nebyla vyšetřena až na jednu, a to Lubomíra Holého, který byl prostředníkem obchodů mezi Chemapolem a dalšími odběrateli. Nejméně dvě z firem Lubomíra Holého měly roční obrat 3 miliard korun. Nicméně podařilo se vám zmapovat, kolik vražd zůstalo nevyšetřených v souvislosti s touto kauzou LTO? Jaké to byly vraždy? Proč vlastně byly provedené? Ne, to se mi nepodařilo. Ono je to opravdu obtížné rozlišit potom, když už třeba ta série těch vražd, o kterých vím bezpečně, že souvisely s lehkými topnými oleji, tak když ta série potom... A navíc, nikdo potom nepátral. Já jsem byla
takové nechtěné dítě u každého, v každé instituci, protože to bylo vydáváno vlastně pod vlivem těch zákonů, jak jsme o tom mluvili, za legální podnikatelskou činnost. Oni byli klidní v podstatě všichni ti, kteří měli ty peníze v rukách. Protože oni dělali nic protizákonného, že to nebylo nic protizákonného. Ano, přesně tak. Oni protizákonného něco dělali pouze ti koně. Ti koníci, který podepsal na ani tu cisternu neviděl, ale podepsal na papír, že přijal LTO a prodal motorovou naftu. A to bylo celá jeho účast na tom podvodu gigantickém. Podvodu, já tomu říkám podvod, ale oni se mě smáli vlastně, protože oni nepodváděli. Oni jeli v souladu s přijatými zákony. A protože u nás existuje, samozřejmě nejsme ochotní přijímat kolektivní vinu, a protože poslední instituce, která zvedla ruku pro to, aby ty zákony vypadaly tak, jak vypadají, tak byl parlament. A to už by byla kolektivní vina. Tam prostě už nešlo opravdu dál policie, která šetřila. Tak vždycky, když došli do určité fáze toho vyšetřování, tak buď to byl rozpuštěný ten tým, byly tři týmy celkem, které to měly vyšetřit, a to, ale dostali se ke zdi tím, že vlastně narazili na to, že to bylo legální podnikání, zákon to dovoloval, takže i ty peníze vynaložené na jejich mzdy, na přípravu těch týmů vyšetřovacích, na činnost jejich, což nejsou levné peníze, kdy vždycky minimálně stovka policistů je nasazena, aby teda třeba v takovém týmu pracovala, tak to jsou obrovské prachy. Všechny byli od začátku museli vědět, i vnitro muselo vědět, že je nasazuje naprosto zbytečně, protože oni narazí vždycky na to, když něco vyšetří, ne, to nebyl podvod, to byl legální daňový únik. Ano. To je důležité, ale abychom se tady vrátili k těm vraždám, protože to tvoří další kapitolu v rámci té legislativy, od které se lehce odpoutejme, protože tu jsme dořešili před písničkou v podstatě základ toho podvodu, že to vlastně vůbec podvod oficiálně nebyl tedy, ačkoliv se jednalo o 100 miliard minimálně, které unikly v rámci daní státu, tak spojíme k těm vraždám, kolik jich tady bylo spácháno, o kterých víte bezpečně? 17, o kterých vím bezpečně. 17 vražd, o kterých vím. A to byly bílí koně, nebo kdo přímo byl tím zavražděným? Tam šlo o... Někdy to bylo uzavřeno jako nešťastná náhoda, jako například u jistého pana Havránka z Chemapolu, který rozděloval Chemapolu vlastně, přiděloval ty cisterny jednotlivým firmám. A ten jel v autě na Vsetín, kde se mu narodila dcera nebo něco takového tam bylo, a oslnilo ho něco v tunelu v Praze u Husákova Ticha a on havaroval, takže zemřel. A to byl jeden z řady dalších. Byla tam střelba, byly tam únosy. Prostě celá ta série těch vražd měla průvodní jev ještě taky v tom, že ti lidé byli mučeni předtím, než zemřeli. V řadě případů docházelo k tomu, že byli mučeni a podlehli tedy tomu mučení a přizpůsobili se, buď to vydali peníze, které byly po nich požadovány, nebo nějakou formou se domluvili, takže skončili jako, že žijí. Ono jich je hodně, těch jednotlivých příběhů. Já jsem byla dokonce na Ukrajině za jedním koníkem, kterého tam vyvezli a zaplatili 8 000 dolarů za likvidaci jeho, Petr se jmenuje, a za likvidaci jeho kamaráda. Víte, ono je to ale strašně obtížné po těch letech pro mě o tom mluvit, protože já třeba se před tímto člověkem vyloženě stydím za to. Já jsem ho přesvědčila, že naše policie už v tom, to byl tuším rok 97, že už je natolik konzolidovaná a natolik jako, že nemůže odsoudit člověka, který dostal 50 000 nebo kolik za to, že něco podepsal, aniž by tušil, co podepisuje. Že určitě u nás už to je v jiné podobě, ta celá ta záležitost, pokud je o policii. No a tak jsem ho přesvědčila, aby se vrátil. On se vrátil na ukrajinském letišti, ho zadrželi, nechali ho asi
14 dní nebo měsíc tam v nějaké vazbě. Pak se mi podařilo, to byl tenkrát ministr Gross, tak se mi podařilo přesvědčit ministra, aby zasáhl, tak opravdu musím k jeho cti a chvále říct, že opravdu zasáhl a že toho Petra pustili k nám, jenomže co to bylo platné. Tady už byla policie natolik, to ne, nemůže, já to neházím na hřbet celé policii, ale my byli mezi nimi jedinci, kteří byli natolik zpracovaní, když to řeknu kulantně, že když ten Petr přijel, tak ho zatkli a dostal 6 let na tvrdo. 6 let! On mě musí do smrti nenávidět. Když se vrátil z kriminálu, kde ho tedy po nějaké době za dobré chování pustili, myslím, o rok nebo o 2 dřív, tak utekl sám na tu Ukrajinu a říkal, tam jsou aspoň čitelné vztahy, tam by se mi toto prostě nemohlo stát. Ano. Tam vím, koho mám proti sobě. Ano. Dokonce ten, který dostal peníze na to, aby ho zlikvidoval, tak mu zachránil život. Nějak ho finančně podporoval, aby mohl na té Ukrajině ještě nějakou dobu být. Tak on dneska žije na Ukrajině. To zničilo tolik lidských životů, tolik osudů. Byla to krutá doba. Jenom to nikdo nechtěl přiznat a spousta novinářů třeba měla možná zájem o tom psát, ale já jsem měla tu výhodu, že jsem vlastně do toho rychlíku v úzovkách nastoupila na samém jakoby začátku. Já jsem se seznamovala postupně s těmi zákony, tak jak přicházely všechny ty úpravy těch zákonů, tak jsem si hned absorbovala. Takže ono pod další novináři už bylo obtížné se v tom nějak orientovat. Zpětně retrospektivně chodit po těch všech novelách a načítat si je posloupně tak, jak vycházely, přesně tak. Celkem mi lichotilo, že řada z nich potom přesila trochu to, co jsem už napsala já. Jasně, takové trošku plagiátorství, řekněme, v tom dobrém slova smyslu, aby to pochopili, aby vysvětlili těm lidem, což samozřejmě účel světí prostředky do jisté míry. Ono je něco jiného, když nabourá v tunelu nějaký Franta Vomáčka z horní obce za Prahou a je něco jiného, když nabourá právě představitel Chemapolu, pan Havránek, který měl na starosti cisterny. Tam ty souvislosti a věci kolem toho můžeme vidět lehce konspirativně a můžeme se domnívat, jestli to opravdu byla nehoda anebo nehoda nebyla. Jak vlastně dochází k těmto vraždám, když opomeneme spektakulární vraždy zastřelením, například takové ty opravdu spektakulární jako výstrahy nebo varování ostatním, pacha na to nebo dopadnete stejně jako on. Ale lze nějak rozlišit takové vraždy, které působí jako nehoda, uklouznutí ve vaně například. Ty se na první pohled tváří skutečně jako nešťastná náhoda, ovšem, když začnete splétat dohromady vazby té osoby, která uklouzla v té vaně, na některé zákulisní hráče, tak si musíte dávat opravdu velký pozor, abyste se nestala paranoidní a lehce nekonspirovala. Těch metod, jak zprovodit ze světa nepohodlné svědky, je celá řada. Lze to nějak spolehlivě rozlišit, co je vražda, kterou lze prokázat, a co skutečně náhoda? No, velmi obtížně. Velmi obtížně došlo i třeba k takovým situacím, že byla zadaná vražda a ten zadavatel si objednal u někoho, kdo měl jako důkaz, že zavraždil. Toto je na Slovensku. Já jsem potom natáčela i některé věci, které se týkaly těch LTO, protože to bylo i za doby té federace, to znamená od toho 90. roku, tak jsem, a potom mě některé chytili na Slovensku, tak jsem byla i na Slovensku natáčet a tam celkem byl zájem o to, aby se to, ta objednávka té vraždy, aby se rozklíčovala, aby to bylo nějakým způsobem rozklíčované. Fakt je, že oni, ti objednatelé, se domluvili s tím, co měl být zavražděný. Jeho hodinky poslali těm zadavatelům jako důkaz, že ten člověk nežije a ve skutečnosti ho převezli přes hranice na rakouskou stranu. On dneska žije, pokud vím, v Mnichově. Tento člověk, který vlastně měl být zavražděn. Objednávka tam byla, všechno prostě mělo klapnout. Oni dokazovali, že ho zavraždili tím, že poslali ty hodinky zadavatelům tady na českou stranu. Já myslel, že se to právě natáčelo na kameru, ta vražda, aby bylo opravdu vidět, že ten člověk byl zavražděný. Ne, to nevím, to se nenatáčelo. Ne. To spíš naopak bylo příliš velké riziko pro ty zadavatele.
Ano, to je pravda. To jsem možná četl z nějakých zase knížek a splynulo mi to s tou realitou. Hmm. V rámci série Vražd v kauze LTO se dostáváme k další oběti olejářské mafie, kterou měl být také novinář Stanislav Čech. Než se dostaneme k objednavateli této vraždy, jaký strach jste měla, že teď můžete přijít na řadu i vy? To musel být asi šílený pocit. Vzpomenete si třeba na situace, ve kterých vám šlo skutečně o život, nastaly takové okamžiky někdy v vašem vyšetřování? Já jsem to tak dramaticky necítila. Já jsem dělala svoji práci, kterou jsem měla nesmírně ráda. Jezdila jsem na obhlídky, kde opravdu na mě třeba čekalo auto a vystartovalo do mého auta, teda, když jsem projížděla v místech, kde na mě čekali. To byly dramatické chvíle, ale já jsem to tenkrát brala jako samozřejmou součást svojí práce, jak to jinak neumím nazvat. Prostě jsem novinář a samozřejmě, když jsem investigativec, no tak musím riskovat i takové situace, kdy mě může jít tak trochu i o život. Že? A to je právě problém, když člověk musí vybalancovat tak nějak ten zájem své osobní integrity, kdy riskuje on sám a kdy oni v podstatě do toho potom budou zatahovat i vaší rodinu, třeba nebo děti, a nebo partnera a tak dále. To znamená, že do jaké míry člověk může připustit to riziko být ohrožen, ale nevtahovat do toho i další své blízké. To je asi velmi ošemetné. Je, ano, je to ošemetné určitě, jenomže já jsem to vnímala tak, že když jim ustoupím, tak vlastně ta práce, kterou jsem odvedla do té doby, byla naprosto zbytečná a moje jméno už nebude nikdy fungovat tak, jak fungovalo do té doby. Já jsem byla pyšná na to, že když přijela tehdy Česká televize pořad Klekánice nebo Na doraz, tak jsem byla pyšná na to, že to můžu natáčet, že mě spíš tenkrát klepali na ramena, obrazně řečeno, za to, že nosím čím dál tím tvrdší kauzy a čím dál tím dramatičtější situace v nich popisují, protože nemůžeme zůstat jenom o LTO, existovalých, na kterém jsem pracovala taky od 90. roku, dokonce dřív než na LTO. Existují kameny nadhodnocené, kde se vlastně odehrává tunel na druhou. Nebo na třetí možná. To třeba probereme v nějakém našich dalších pořadech, to jsou velmi zajímavé kauze. Nicméně, vy jste tady podnikala cesty sama do terénu, na nádraží, sledovat cisterny s naftou, absolvovat řadu schůzek s lidmi, kteří znali část toho řetězce kauzy LTO. Vraťme se ale k tomu novináři Stanislavu Čechovi, jehož objednavatel, jejímž objednavatel měl být osoba, která byla tehdy všemi soudními instancemi odsouzená na 10 let do vězení. Kdo byl tím objednatelem této vraždy? Údajně to byl Vratislav Kutal, to byl jeden z největších obchodníků s tou nezdaněnou naftou, vůbec celorepublikově se dá říct, byl to velmi blízký spolupracovník toho později zavražděného Lubomíra Holého. Takže, ale vy jste několikrát řekl, že byl Čech, že byl zavražděn. On nebyl zavražděn. Tam k té vraždě vlastně nikdy nedošlo, protože on na jednu stranu zřejmě už se necítil zdrav, tak možná i proto přestal o tom psát. A úplně se odmlčel na to téma a mezi tím onemocněl rakovinou, takže vlastně on zemřel na nemoc, nezemřel na to, že byl zavražděn. To se omlouvám, to ještě jednou tedy opravuji, nebyl zavražděn, byl tam pouze jakýsi návod k jeho vraždě, která ano, se byl, potom uskutečnila. Ano, a dokonce už byly vyplacené i nějaké peníze na tu vraždu. Opět pro ty, kteří si tuto kauzu nepamatují, jaké byly důkazy, které skutečně potvrzovaly Vratislava Kutala jako objednatele této vraždy nebo návodu na tuto vraždu? Soustředil se novinář Stanislav Čech na jeho firmy třeba? Předtím, no, než se umlčel? Ano, to byl Vladimír, ten novinář Čech, který zaznamenal tady někde na Šumpersku cisterny s tou nezdaněnou naftou a tuším, že dva články tenkrát pro Blesk o tom napsal. Ale pak říkám, znovu se odmlčel a byly to cisterny, které mířily do Zábřehu na Moravě, kde právě měl pod palcem tyto obchody, to byl Šišma a Kutal, těhle ti dva pánové to tam měli.
pod palcem. Vidíte, ten Zábřeh na Moravě, ten mě taky zarezonoval, k tomu se potom ještě dostaneme. To znamená, že Vratislav Kutel měl údajně velmi dobré styky na policii, protože souběžně, kdy jeho firmami mělo protékat miliony litrů nafty LTO, tak on působil na pozici šéfa hospodářské kriminálky v okrese Šumperk, a to mezi lety 90 až 94. Myslíte, že to stačilo jako vodítko pro usvědčení Vratislava Kutela, že jaksi měl být tím, kdo fakticky dal dohromady ten návod na vraždu Stanislava Čecha, nebo proč ho odsoudili potom? On dostal právě těch 10 let dostal za to, že za návod k vraždě, a za, já vám neřeknu z paměti, zase nemám po poruce ten jeho rozsudek, za návod k vraždě, ale ještě tam byl jeden paragraf. Výbuch u toho Olomouckého soudu, to byla další věc, ano. Takže to, tam to bylo prokazatelné. Vím, mluvila jsem sama s několika psychologi, kteří v tom byli nějakou formou zainteresovaní a dělali posudky na ty lidi, kteří s tím měli něco společného, to byl Jiří Večeř, přes kterého se to nějak objednávalo. A takže já vím, že to bylo prokázáno, mám i rozsudky, mám prostě všechno to k dispozici. Jestli dovolíte, chci říct, že teda už ty originály, kterými jsem se kdysi pyšnila i na kameru, že tady mám ten obrovský archiv svůj doma u sebe. Takže už to není archiv u mě doma, doma už mám jenom kopie a hlavně mám doma flešky, na kterých je to všechno oskenované. Takže to jsem nesmírně vděčná. Originály musí být patřičně uschované, aby jste o ně nějakým nedopatřením nepřišla, když nebudete doma, že? Tak to kulantně. A nebo aby někdo tady nepolil celý byt benzinem a bylo by vymalováno. No. Jasně, ano, to by bylo vymalováno velmi černou barvou. Ale, Vratislav Kutal byl ještě, jak jsme zmínili, obviněný z organizování výbuchu Olomouckého soudu a k tomu případu byl předvolaný i tehdy policista Pavel Doboš. Podle protokolu, které na soudě tehdy četl soudce Vlasák, vyplynulo, že měl policista Doboš žádat Vratislava Kutela, aby mu zajistil dobrého advokáta pro jeho syna, který se měl účastnit přepadení. Pavel Doboš byl také šéfem hospodářské kriminálky Praha, Kutel zase Šumperku. To jsou docela zajímavé souvislosti, že v podstatě tito šéfové hospodářských kriminálek se znají navzájem. To člověk opravdu neví, jestli se má smát anebo plakat. Protože Doboš byl policista, nevím, možná ještě je, to abychom ho nedegradovali, ano. Abychom mu nezebrali hodnost nakonec. Možná ještě je pořád tím policistou. On byl, měl, uvedl u soudu, že Kutal byl jeho důvěrník, se tomu říká, tomu, možná, když má, policista má svého člověka. Informátor, kterému, nebo ne? Ano, jeho informátor. Takže on byl Dobošův informátor. Já se musím smát, protože opak byl pravdou. Doboš byl informátorem Kutala. Kutal věděl předem vždy o všem, co se na ně chystá. Jakýkoliv nájezd třeba kriminálky nebo vyšetřování nějaké, on věděl o všem dopředu. Tak to bylo, že Kutal měl Doboše jako svého informátora. Dokonce i když byl ve vazbě, tak Doboš za ní mohl kdykoliv do té vazby chodit. Protože formálně to bylo opravdu, policie to posvětila, že Doboš má svého informátora Vratislava Kutala. Takže on mohl do vazby za ním a mohl prostě dokonce v jeho prospěch vystupoval i u soudu, když se jednalo o ty výbuchy u toho Olomouckého soudu. Ano, právě ten doktor Vlasák to soudil. Já jenom připomenu, že se jedná skutečně o medializované informace, které už zazněly nespočetněkrát v médiích. My pouze reprodukujeme informace, které už zazněly. Vratislav Kutal byl ale propuštěný z vězení v polovině jeho trestu, a to soudkyní Michaelou Burešovou. Navzdory tomu, že Vratislav Kutal byl odsouzený na základě paragrafu o zvlášť nebezpečné trestné činnosti. A tento paragraf neumožňuje odsouzenému, aby si podal žádost o podmínečné propuštění dříve než po 2/3 trestu. A přesto byl Vratislav Kutal osvobozený v polovině trestu. Jak je tohle možné? Víte o nějakých, řekněme, jak bych to řekl, vysoce postavených přímluvcích, nebo jak je tohle možné? To jste asi četl z mého článku, že?
to jsem možné, když jsem si publikovala ty věci. No, to jsem publikovala právě, protože jsem byla taky v šoku, co se to stalo. Ona, paní soudkyně, byla těhotná v té době, kdy se spletla a neuvědomila si, že jde o tak závažný trestný čin. Neměla k dispozici celý ten štos těch dokumentů a dokladů, které na jejich základě byl pan Kotel odsouzen. A tak se spletla a pustila ho prostě na, myslím, že to měl podmínečné propuštění, pustila ho prostě na svobodu, taky díky dobrému advokátovi, panu Monsportovi, takže se dostal ven. Podle tehdejšího ministra spravedlnosti Jiřího Pospíšila, nejdříve ODA, pak ODS, teď TOP 09, nevíme, co to bude příště, tak podle tohoto exministra spravedlnosti Jiřího Pospíšila, soudkyně Michaela Burešová vážně zanedbala povinnosti soudce a kárný senát Olomouckého vrchního soudu jí udělil důtku. Burešová potom byla na mateřské dovolené a agendu po ní převzala kdo jiný než kolegyně soudkyně Markéta Vobořilová, později Langrová, manželka Ivana Langra. Ale to jenom tak na okraj. A tím se dostáváme k další kapitole našeho vyprávění. Ale o tom všem si budeme povídat v dalším díle, ve druhém díle této kauzy kolem lehkých topných olejů. Takže to by bylo pro tento okamžik všechno v prvním díle kauzy ohledně lehkých topných olejů v 90. letech, pomocí které se propralo minimálně 100 miliard korun českých a o které nám povídá Jana Lorencová, novinářka, která byla ústřední postavou v odhalování této kauzy s lehkými topnými oleji. To by bylo tedy pro dnešek všechno. Můžete navštívit nejenom naší stránku Svobodného vysílače, ale i kliknout na tlačítko odebírat na YouTubeovém kanále, na kterém právě třeba bezesporu jste. To znamená youtube.com/C/Radio SV Studio Tapin Radio. Tady prosím klikněte na pravé horní tlačítko odebírat, abyste se stali odběrateli tohoto kanálu a nezmeškali jste tak třeba i druhý díl této dvoudílné série. Od mikrofonu vás zdraví Vítek, příjemný večer, hezký poslech dalších pořadů a těším se s vámi příště opět naslyšenou. Prosíme, pomožte nám s propagací kanálu Studia Tapin Radio Svobodného vysílače CS. Pokud se vám tento nebo jiné pořady na tomto kanále líbí, klikněte na vaší obrazovce na tlačítko s nápisem Sdílet a vyberte sociální síť, na kterou pořad sdílíte. Jde o pouhých pár desítek sekund vašeho času. Děkujeme.